Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska máme 20. října 2023 a jak vidíte, pomalu se nám snáší mlha, což znamená asi první mlžný večer roku 2023 v Žitenicích. Neuvěřitelný. Jsem dlouho neviděl mlhu, asi po roce. A nepřichravý podzim je tady. S teplotou kolem 15 stupňů. Páteční večer. Klid a mír. Dokonce v tom odrazu světla je vidět mlha. Tam to ještě zkusím zoomnout. Vidíte?